Dobrý večer, je pondělí 8 hodin a já vás vítám napravo. Dnes jsem si pro vás připravila 3 témata a já vám řeknu, jak jsem si je pracovně nazvala. To první hodnoty jako ctnost, to druhé hranice a euforie a to třetí, to na to navazuje, progresivismus. Začnu hned tím prvním, hodnoty. Když se zamyslíte, tak za poslední 2 roky od nástupu nové vlády se nám v našem veřejném prostoru objevily nová slova. Nová slova, která mě děsí. Asi to úplně první. A irituji samozřejmě. Asi to první slovo je slovo dezinformace. Dodneška nevíme prakticky definici, neznáme tu definici toho slova, ale jsme jim nálepkováni. Já osobně si myslím, že největším dezinformátorem je Petr Fiala, který nám 24. a 20. února řekl, že jsme ve válce a to byla dezinformace. Dezinformace v podstatě je produkt toho, co nám řekla už někdy těsně před jmenováním této vlády Helena Langšádlová, když mluvila o strategické komunikaci v interview 24 u Barbory Kroužkové, kde to nedokázala vysvětlit, byl to takový velice zábavný sketch a vypadl z toho cenzor Klíma ve Strakovce ještě před válkou a následně dezinformace. Co je dezinformace, nám definoval pan úspěšný europoslanec, jak nám řekl teďka druhý nejúspěšnější z našich europoslanců, lidovec Zdechovský, že dezinformace je opak informace. Tak to je to první slovo, které nás oklopuje a nemůžeme ho každý den minout. To prostě nejde. To druhé slovo, které mě taky rozčiluje, tak je narrativ. Já si myslím, že většina z nás, když se to poprvé objevilo ve veřejném prostoru, si musela najít slovník cizích slov. Dneska už v tom prakticky žijeme a já vás chci upozornit, že mezi narrativy dnes spadá i sousloví jako selský rozum. Protože když se podíváte dobře do materiálu, které vydal KRIT, tak ten, kdo používá sousloví selský rozum, tak je osobou, která, když to používá ve svých komentářích, ve své mluvě, jako argument používám selský rozum, tak je prostě proruský. Ale slovo, kterému asi rozumíme každý, a to slovo hodnota, tak dřív jsme si pod tím představili třeba, jakou mám hodnotu tlaku, nebo kolik mám, jakou mám hodnotu cukru v krvi. Ale dnes se slovo hodnota, které slyšíme dnes a denně, používá v tom morálním slova smyslu. A já jsem si pro vás připravila takové kratičké video. A pojďme si ho poslechnout. Že ctnosti jsou něco, co se velmi často v současnosti podceňuje. Raději hovoříme o hodnotách, které se mi zdá, že jsou řádově obtížněji zachytitelné. Zamlžuje se v hodnotách, jsou řádově těžce zachytitelné a to je slovo ctnost. Já se vám musím přiznat, že mě spadl kámen ze srdce, protože když si dosadíte místo slovo hodnoty ctnost, tak pochopíte, proč to Petr Fiala a celá tato vláda našich etalonu, moralistu nemůže používat, protože dovedete si představit, jak si stoupne Petr Fiala a řekne, my vyznáváme evropské ctnosti. No tak vás to pobaví. Ale to je ten pravý význam toho slova těchto moralistů. A uleví se vám, zkuste to. A je to docela legrace, ale já vám chci říct něco, proč jsem si vybrala právě Terezu Matějčkovou, novinářku, publicistku z Echa. Ona natočila podcast Moralismus jed, který políkáme, abychom otrávili druhého. No a to je to, co poslední 2 roky žijeme s touto vládou. A teď se dostanu k tomu prvnímu tématu, o kterém se bavíme minimálně od pátku, o tom, že tato vláda svolala mimořádnou schůzi
z důvodu soukromé pošty. Prostě někdo vytáhl soukromý mail od Andreje Babiše, dal ho do veřejného prostoru a teď nastalo to pobouření. Má dokonce bezpečnostní riziko naší země. Na základě něčeho tak neslušného vytáhli tito moralisti tento dopis a bude mimořádná schůze. Já bych teda chtěla říct, že osobně si myslím, že jestli měla být nějaká mimořádná schůze, tak na fejkovej dopis, udavačský dopis Saši Vondry, který jsme zažili v přímém přenosu v Partii na Primě. To bylo něco otřesného. Tak to nebyla žádná soukromá pošta. Soukromá pošta, která byla normální žádostí o rešerží. Já vám totiž naprosto s klidem můžu říct, že když jsem se připravovala v minulosti ještě jako politik a chodila jsem, tehdy to byla, myslím, taky Partie na Primě, nebo to byly Sedmičky na Nově. Poslední Sedmička, kde jsem byla, jednou jsem tam byla se Slávkem Jandákem, zdravím tě Slávku, pokud se díváš, nebo s poslankyní Anou Čurdovou, s tou jsem byla u Martina Veselovského naposledy. No a samozřejmě, že jsem měla připravené od lidí, dneska mají všichni poradci, já jsem nikdy žádné poradce neměla, jenom jednoho asistenta, který bral telefony, když volali voliči, ale tehdy mi připravovali z hlavní kanceláře do těchto výsostných debat, které byly v hlavním vysílacím čase, no tak mi připravoval, víte kdo? Jiří Sezemský, neustále, stále, pravá ruka, člověk, který psal pro Forum 24, byl zaměstnán ve Strakovce, no tak on mi připravoval ty rešerže na tyto pořady. Rešerže si dělá taky každý novinář a my se vůbec nezamýšlíme nad tím, že to byla soukromá pošta, no my se nad tím pohoršujeme, protože tam přece šlo o děti. No pojďme se podívat na kratičký klip, který vás asi teda nadzvedne. Hej Babiši, odstupte z české politiky. My vás tu nechceme. I já mám děti. Tak tento etalon morálky paní hejtmanka Pecková, která sedí na dozimetru až všechny ty, víte, co to je dozimetr, já jsem byla původně rentgenový laborant, já jsem ho nosila, dozimetr, pak máte na nukleární medicíně dozimetr, který začne houkat. No tak paní hejtmanka Pecková mi připomněla ten dozimetr na té nukleární medicíně, který když jste tam strčili v době Černobylu třeba salát ze zahrádky, tak to houkalo, takže zvonila celá klinika. Tak tohle to byl dozimetr paní hejtmanky Peckové. Moralisti, my máme taky děti. Co pak si nikdo nepamatuje, co dělali nemocnému klukovi Andreje Babiše? Mám říct, ať se stydí? Nebudu to říkat. Jako, měli by se nad tím zamyslet. Přijde mi to opravdu otřesný. To, co se tady odehrává a to sprosté slovo. Bože, používá každý. A jenom otázka vkusu a otázka pravidel hry, nebo je to také dané výchovou. Já neříkám, že ty slova neznám a taky jsem je určitě bylo období, kdy jsem je používala a ono časem vás to přejde a pojďme se podívat. Ale na jeden obrázek, u toho by se chtěla zastavit, ano. To je to slovíčko, který Andrej Babiš použil v tom mailu a tohle to běhá po sítích na modro-žluté, jakoby ukrajinské vlajce. Mě by zajímalo, kolik na tu Ukrajinu, když už jsme u toho moralizování, poslal Petr Fiala ze své kampeličky, ze své osobní kapsy, ze své peněženky, protože je úplně jedno, kolik máte peněz, kolik moc jich vyděláváte. Prostě Petr Fiala taky mohl přispět úměrně ke svému platu a těm financím ohledně posledně. Já si myslím, že tam se ztratili nějaké miliony zrovna na Ukrajinu. A tohleto slovíčko se takovýmhle způsobem karikuje? Taky nebudu říkat, styďte se. No a pojďme se podívat na jednoho dalšího etalona. Mladý Kolář, ostře ozarálkový pan poslanec Kolář, no. Takže slyšeli jsme to. Obrázek si udělejme sami. Mě nejvíc pobavil tatínek, pobočník pana prezidenta, který psal omluvenku na síť X, že jeho senátor je zrovna na Ukrajině, no v zákopech určitě nebyl, byl tam určitě, já nevím, co dělat, určitě nějak humanitárně a rozhodně to byla strašně bohulibá činnost, ale každý, víte co, je to vizitka těch politiků, je to na nás, na vás, jako se rozhodnete prostě buď toho člověka půjdete volit nebo ne, ale pro koho ta mimořádná schůze, kvůli čemu vlastně, na koho bylo mířeno to, proč je Andrej Babiš tím bezpečnostním rizikem státu, tak to byl pan Lipavský a pojďme se podívat na další obrázek.
co řekl, tohle to mám od přítele z Facebooku, co řekl pan Lipavský, minister zahraničních věcí. Václav Klaus má komplex, protože kromě podpisu vstupu do Evropské unie nic nedokázal. Je vůbec možné, že ten člověk, který dělá ministra zahraničních věcí, něco takového pronese? Můžeme si tam ten obrázek ještě prosím pěkně vrátit? Protože když se podíváme na Wiki, tak tam se dočteme, a jestli nemůžeme, nevadí, všichni jste si to mohli přečíst, Jan Lipavský, bakalář oboru, teritoriální studia, na FSF UK, absolvent 2 semestrů programu Erasmus na univerzitě v Kentu, bez problému používá angličtinu, Wikipedie. Erasmus. O Erasmus si tady ještě dneska povíme. No tak, jak jsem vám říkala, tak tady se pořád někdo točí na dětech, tak jako když se dostanu s někým do diskuze, tak tam probíhají takové věci, že chcete vědět zázemí toho politika, toho protivníka, oponenta, soupeře. Je to naprosto, naprosto přirozené. Ale co je podstatné na tom všem, kromě toho, že pan bakalář Lipovský teda slušný vychování rozhodně nemá, protože to, co řekl, je absolutní nehoráznost, co řekl panu prezidentovi Klausovi, ale bezpečnostní riziko. On prohlásil veřejně, že Andrej Babiš je bezpečnostní riziko státu. Tak já bych, pane ministře zahraniční věcí, po vás chtěla důkaz. Řekněte mi v čem? V tom, že je to strana, která dnes má skoro 40% podpory voličů, že je to strana, která, že je lídrem strany, která jako samostatná strana vyhrála minulé volby. To jsou ti naši občané takoví hlupáci, že se budou uvádět do bezpečnostního rizika, když věří, oni věří tomu člověku, proto má ty preference a proto má i hlasy, proto jako strana prostě vyhrál jako samostatná strana ty volby. Ale to samé, ten nerespekt, to samé, když říkají, že Fico je bezpečnostní riziko své země, svého státu, svých lidí, no tak proč si ho volí? Pane bože, teď to je tak na hlavu celé postavené. Já od vás chci, pane ministře zahraniční věcí, vysvětlete mi to. Další věc, která bude součástí, já jsem velmi zvědavá na tu debatu, tak to bude... Tam se bude hrát o to, Rusko může vyhrát, chtějí celou Ukrajinu a obnovit Sovětský svaz, musíme tam poslat vše, tvrdí Pojar. Pan Tomáš Pojar má absolutně výsostnou novou funkci, kterou nikdy v minulosti vláda neměla, je to bezpečnostní zmocněnec vlády. Pro mě je to nebezpečný zmocněnec vlády, protože teď se dostáváme meritu věci, o čem ta schůze vlastně má být, proč ji vlastně svolali, když já si myslím, že se střelili do obou kolem. Protože mně se líbilo to, co řekl Daniel Kaiser na poradě Echo, jako přemýšlel o těch důvodech, proč svolávají tu schůzi. Ten první důvod říkal, že, a já jsem vám to uvedla v poutávce, že možná změnili medikaci. No to vás napadne jako první, protože ten nápad je na absolutně šílený na základě 4 pirátů. A ten druhý důvod, že jsou zoufalí, no tak to je celkem pochopitelná věc, co jsme viděli včera v těch debatách, protože ta zoufalost z té obrazovky přímo tryskala. Ale ten třetí, ten je tady tenhle ten obrázek, protože pětikoalice se prostě bojí, že by Andrej Babiš mohl sundat to své 6. kolo z té jejich káry. Protože to 6. kolo dělá hnutí ANO této pětikoalici v té válce. Podporuje výcviky na Libavé, podporuje zbraně. Pan bývalý ministr zahraniční, obrany leštil ty granáty spolu s Fialou teďka v televizi v nějaké diskuzi, to schvaloval, samozřejmě to je v pořádku. Já si myslím, že to v pořádku není. A Andrej Babiš a celé hnutí ANO zítra může prošustrovat ty 2/3 těch voličů, kteří chtějí zastavit tu válku a mají toho vážně dost. I za cenu toho, že ty území, a všichni víme, že to tak dopadne. Já nevím, proč se tady bojujeme, dál válčíme s větrnými mlýny. A jestli tohle to prošustruje, tak si myslím, že to bude obrovská jeho chyba. Nebude mít na to, aby byl tím Ficem nebo Orbánem, byť by se to spousta. Dneska většina, ty 2/3 tady jsou bez diskuze. Byť se to neustále zpochybňuje. A to je to, čeho se bojí. To je to, proč a o čem má být to schůze. Rusko nás chce napadnout.
Je to absolutní hloupost. Mohli jste to vidět v dnešní premiéře reportáže, která byla v 5 hodin, ale já vám uvedu, když bych si teďka sedla proti panu Tomáši Pojarovi, tak bych po něm chtěla odpověď na takovou otázku. Pane vládní zmocněnče pro naši bezpečnost, já se vás ptám, jestliže když teďka v té speciální operaci nebo v tom napadení Ukrajiny Putin měl při té akci 170 tisíc vojáků a Ukrajina je 4x větší než celé Československo nebo Česko, obrovská země. Jak je možné, že Brežněv v tom 68. na to obsazení Československa potřeboval 500 000 vojáků Varšavské smlouvy? Vysvětlete mi to. A víte, co já vám ještě řeknu? Tyto diskuze by se měly vést na naší veřejnoprávní televizi, ve veřejnoprávním rozhlase. Neměli bychom to supovat my. My si je totiž platíme. A ty diskuze se tam prostě nevedou. A teď bych se dostala k jednomu obrázku, který je pro mě důležitý. A to je o tom strašení války. A pojďme si to přečíst. Protože co prohlásil náš pan prezident Pavel? A teďka budeme citovat. Rusko samozřejmě bude říkat, že okamžitě zasáhne, tak s tím musím opravdu vážně nesouhlasit, pokud vyšleme vojáky, podotýkám. Protože za prvé žádný voják na území Ukrajiny není legitimním cílem Ruska. Rusko je agresorem a tím pádem je tam nelegálně, takže Rusko rozhodně nemá žádné právo zasáhnout kteréhokoliv vojáka na území Ukrajiny. Svatá ty prostoto, píše pan doktor Macek a já s ním souhlasím. Ale pozor, nicméně, teďka bychom si měli všimnout, jak se den ode dne více a více masíruje veřejnost, aby po čase pokládala vyslání vojáků na Ukrajinu za prodiskutovanou a v podstatě občany žádanou samozřejmostí. Aby jsme si prostě na to zvykli. Aby jsme začali žít v tom, že budeme považovat za normální to, že tam prostě ti vojáci půjdou. Ne. Je to absolutně nepřijatelné. Že tomu takhle svítí pan prezident, se prakticky vůbec nemůžeme divit. Protože a já vím, že to tady budu opakovat, ale já si myslím, že opakování je matka moudrosti už po několikáté. Všimněme si chování pana prezidenta. Všimněme si takových těch neobvyklých aktivit, kdy hned po svém, těsně po inauguraci prohlásil pan prezident kancléři Scholzovi, že by se Německo mělo znovu stát hegemonem vůči silou v Evropě. Víme, co nám vzkázal v Brugách, že by bylo potřeba, aby jsme se zbavili práva veto. Všichni si vzpomínáme na to, co prohlásil pan kancléř Scholz na půdě Karolina někdy, myslím, že to bylo v září roku 22, prohlásil, že bychom se měli zbavit práva veta. Petr Fiala vedle něho seděl a prostě mlčel, neříkal vůbec nic. A to jsou věci, na které já chci pořád upozorňovat, protože to musíme sledovat paralelně s tím, co se děje. Protože pan prezident Pavel začal dělat úplně něco jiného od svého zvolení, než jsme od něho očekávali. Jak jsem zmínila, třeba zrovna i ty Lichtensteiny. A když teďka svítí to, že generál Řehka, z kterého se stal politický aktivista, tohle to jsme od roku 89 jsme neměli vojáka v tak čelné pozici, aby se z něho stal politický aktivista, který na nás neustále pouští hruzu. Neuvěřitelné. Tak aby se tito dva lidé takto spojili a do toho se nám ozval, do všech těchto věcí, které tady vykládám, pan prezident Macron. A pojďme se podívat na obrázek. Macron, francouzská armáda možná bude muset vést pozemní operace na Ukrajině. No tak víte co, pan Macron je na tom asi tak, jako náš Petr Fiala. Petrovi Fialovi jeho vládě věří 17% a my se můžeme dočítat a vidíme, že ve Francii je nebezpečná situace. Ženy v minisukni nebo v šortkách už tam nemůžou prakticky na ulici. Panu Macronovi se bouří vojáci, kteří už nejsou ochotní válčit tak bez pomoci a bez té politické opory s radikálními islamisty. Podporuje je veřejnost a víte, co je zajímavé? Teďka na nejnovější průzkum Le Figaro oznámil panu prezidentovi Macronovi, že má historicky nejnižší podporu ve své veřejnosti. Takže když nemá podporu doma, půjdu válčit někam jinam, stejně jako to vidíme u nás doma.
Ale já proč to říkám? Vypadá to možná chaoticky, že podotýkáme to Německo. Upozorňuji neustále na to, jakým způsobem se zbavujeme jednoduše, chceme zbavit práva veta. Ne my jako občané, nás se nikdo neptá, to je podstatné tady říct. Jako. Já jsem si... Ještě, abych nezapomněla, ještě jeden obrázek chci vidět. Ano, k tomu 15. březnu, protože to budou muset vztahovat a další, co řeknu. K tomu 15. březnu jsem si tady našla, a to je od Marka Stoniše, šéfredaktora deníku To, na který upozorňuji. Tady píše na ICTX, když je to výročí 15. března, pojďme se ještě, jak řekl náš prezident, loni v Terezíně zamyslet nad odpovědností za zločiny, které páchali naši předkové a kterou musíme přijmout. To řekl v Terezíně. A já jsem k tomu našla video, krátké video, které mě zaujalo a je to v kontextu s tím 15. březnem, s tím, co vám tady říkám o Německu, k nepředvídaným aktivitám pana prezidenta, tak jsem si poslechla rozhovor pana Harabina, což je právník, významný člověk na Slovensku, myslím, že byl ústavní právník, také členem jedné z minulých vlád a teď je kandidátem na slovenského prezidenta. Tuším, že v současné chvíli je na třetí pozici a dnes jako novinku jsme se dozvěděli, že pan Danko, předseda Slovenské národní strany, se vzdal své kandidatury ve prospěch právě pana Harabina. A pojďme si poslechnout, co nám říká. Mně se mění hranice po každé vojně. Keď Rusi na straně Slovenska nebudou mať dôveryhodných partnerov, Slovensko tu vôbec nemusí byť. Čiže vy vlastne predvídate, že Rusko napadne? Ja chránim záujmy Slovenska, vyslovene pro slovenské. Viete, taký politik ako tým, je... Tým, že budeme robiť je, všetko Peter, tak, ako chcú počúvajte, Rusi? Nepočúvajte. Ja sa pýtam. Také reči, ako tu má Peter Pavel, že Krym nie je ruský, rozumiete? No, a potom... Krym je ruský, no, ale o tom se právně je ruský, dávno bol ruský, ale Chruščovho administrativní, ale právně je ruský, bolo referendum dobrovolně na podklade ukrajinské a krymské ústavy. Ale to chcem povedať iné. Hej, Peter Pavel hovorí, že Krym je ruský. No a v Rusku sa objavili diskuzie a opodstatnenie, že či Sudety sú české. Totiž to Česko nemá garantovanú hranicu. Čo chcete povedať? Tým chcem povedať, že Peter Pavel a politici v Česku ohrozujú existenciu Česka, pretože Veľká Británia, Francúzsko ani Anglicko negarantovali hranice Česka. Tak. A on má pravdu. A já vás teďka upozorním na takovou přednášku pana doktora Weigla, kterou si můžete najít. Odehrávala se ve Slovenském domě minulý týden. Jsou to debaty v podzemí. A pan doktor Weigl tam právě poukazuje tady na tuto skutečnost. Ta přednáška trvá asi 20 minut. Najdete si ji lehce, já vám když tak na ně ještě pošlu odkaz, jak se vrátím v noci domů. A tam se hovoří o tom, že v tom roce 1938 to Anglie ani Francie nebrali prostě jako zradu. Oni to brali jako jakýsi appeasement, ústupek k Německu, protože si říkali, že v podstatě ti Němci mají právo na svoji svrchovanost. To prozření u nich došlo až toho 15. března, které jsme teďka měli to smutné, strašné pro nás tragické výročí 15. března 85 let. A mluví tam na závěr v té debatě, kdy to celé zhrnuje, protože říkám, je potřeba, já tady na to nemám čas, to, si to poslechnout celé šíři. To, že si to uvědomil Západ tehdy toho 15. března, že ustupovali a netušili to, že ta mocichtivost Hitlera bude taková, jak se potom odehrávalo. Ale teď jsme se dostali do úplně jiné opačné situace. Oni teď vůbec neuvažují, oni teď už jenom říkají a trvají na tom, že žádné ústupky dělat nebudou. A já si myslím, že tohle to je velice nebezpečné pro nás, pro Českou republiku. A velmi bych byla ráda, kdybyste si to poslechli. Sledujme to, co se děje. A já velice čekám, zopakuji to, aby zítra na té mimořádné schůzi na to,
celé ANO a Andrej Babiš mysleli, že tím, že dělají šesté kolo tomuto režimu a této vládě, tak za prvé budou ztrácet důvěru těch lidí, kteří to chtějí, to běsní a to vraždění, kde nás Petr Fiala podepisuje tanky a posílá to tam, leští granáty, posílá naším jménem. My si to nepřejeme. Takže na to jsem velice zvědavá. Ale když končím teď hranicem a dávám vám odkaz, protože je to opravdu velice zajímavé, to, co se tam dozvíte, tak jsem řekla, že to druhé téma se jmenuje, moje pracovní téma, hranice a euforie. A dostanu se k Evropě a k Evropské unii. Budeme se bavit také o tom, kdo dnes vládne Evropské unii, ale já jsem vám tady už několikrát řekla, proč jsem nehlasovala pro vstup do Evropské unie. Pro mě bylo nejpodstatnější tím, že jsem chtěla být zase absolutně svobodný člověk. Nespadat nikam. Myslím, že jsme natolik schopný, šikovný, pracovitý národ, plný skvělých, já nevím, vědců, umělců a sportovců taky, znají nás po celém světě, že jsme to nepotřebovali se někam pro to, že bude něco rychle a hned někam dostávat. A našla jsem si video, je to opět z toho trhového Štěpánova, ale je to video, které se týká právě toho prodávání naší půdy do zahraničí a je to taková sekvence, kdy pan prezident Klaus tam mluví o tom, o čem se chci bavit já s vámi, o hranicích. Pojďme si to pustit. Úbytek a ten základní atak na národ jako entitu lidské společnosti je přeci jádrem progresivismu a progresivistických myšlenek dnešní doby. Jádrem. Na tom je to všechno založeno. Evropská unie je založena na téhleté myšlence. Jezdím pořád po světě, řečním o tom. Ty lidi to nechtějí vnímat. Snažím se jim říkat, že ty hranice jsou zásadní věc. Hranice pro každého jednotlivce. Říkám jim, vy nemáte doma dveře ve vašem bytě, jako v paneláku, a vy je nezamykáte ty dveře na večer. Nebo u vašeho domku vy nemáte plot a vy tam nemáte pořádný zámek. No máme. A s tím národem je to absolutně stejný. To, že se chtějí za každou cenu rozbít, zničit, zlikvidovat hranice, no prostě to má obrovskou cenu. Lidi jsou, některý naši jsou strašně šťastní, že můžou nezastavit, nevím kde, tadyhle pod Dolním Dvořišti nebo kde prostě, a prolítnou tam tím autem a za chvíli jsou na lyžích. Bezva. Ale ta cena za to je obrovská, jestli někdo nechápe, jakou obří cenu platíme, že projedeme ty hranice bez zpomalení auta. Kdo to prostě nechápe, tak znova říkám, vemte si za domácí úkol a přemýšlejte o tom. Oni mi všichni říkají, ale jak vy můžete bojovat proti tomu, že máme Schengen a že můžeme z Prahy do Malagy, nebo já nevím kam dojet si prostě na výlet. Vy přeci to musíte cítit ještě silnějc než my tady a tak dále. On říká, my jsme za komunismu, nezlobte se. Oni na mě vykuleně koukají a říkám, my jsme nebyli proti hranicím. My jsme byli proti nepropustným hranicím. To je nekonečný rozdíl prostě. Mě by neurazilo, že když pojedu příští úterý přednášet do Mnichova, že hezky tamhle na hranicích mě zastaví a já ukážu pas a OK a jedu dál. Mě by to neuráželo, a že všichni si myslí, že je naprosto bezvadný, že můžou prolítnout tu hranici. No tak pak mají vykoupenou celou Šumavu za tolik a tolik tisíc za hektar. Prosím vás, jestli si nespojíte tyhle ty věci dohromady, ztráta času, nemá cenu, aby jsme si tady o něčem takovém vůbec nepovídali. Já naprosto souhlasím. Já jsem vždycky se měla tady tenhle ten pocit, jako zase, Na co nás nalapali? O čem byla ta kampaň v tom roce 2004? Budeme svobodně jezdit. Jak to, že jsme mohli být tak nesebevědomí, když padla ta železná opona? Prostě jak jsme si mohli říkat, že co by nám bránilo
přes ty hranice s tou celnicí. Normálně jezdí přece to je základní put sebezáchovy mít dveře od svého bytu, mít plot u svého domu. A teď, já nevím, teď si vzpomenu na matku paní poslankyně Zajíčková, no tak zbouráme ty ploty i u těch školek, jako takový to free, to progresivistické free. Já prostě už jsem o tom v minulosti psala. Mě prostě pro mě náš vstup do Evropské unie znamenal taky vyvrácené dveře od svého vlastního bytu. A to souvisí se vším, jak tady pan prezident říká, i s tím prodejem půdy. Byla to hrozná chyba. Je hrozná chyba, že naši mladí lidi pořád žijou jenom v těch filmech. Pořád vidí jenom to, ano. Taky, pamatujeme si to, ale přece tím, že přišel ten 17. listopad, který tak rádi na něj vzpomínáme, oslavuje, tak přece to byl ten moment, kdy jsme přes ty hranice mohli svobodně jezdit. Když ty čelníci byli stejní občané, nám milí a usměvaví, jako jsme by oni v podstatě chránili nás. Takže to si myslím, že byla velká chyba. No a když jsem řekla toto téma hranice a euforie, tak my si teďka dáme euforii z Danuší. Pojďte si to se mnou poslechnout. To znamená, že je tady celá generace voličů, kteří nezažili život v České republice mimo Evropskou unii. Tak možná bych se vás na začátek zeptala, jaká by podle vás byla Česká republika a situace tady, kdybychom v Evropské unii nebyli, jaké by byly ty rozdíly? Hlavně si myslím, že bychom neměli určitě tak vysokou životní úroveň, jakou máme, protože když jsme malou zemí, která je otevřená a založená a její ekonomika je založená na exportu, tak by to bylo pro naši ekonomiku a naše podnikatele docela těžký a hlavně mladí lidi by nemohli cestovat po celé Evropě bez omezení a tak jednoduše, jak cestují dneska. Neexistoval by třeba program Erasmus. A bylo by těžký vycestovat na střední škole nebo na univerzitě a konec konců Británie si to zažila po vystoupení z Evropské unie, jaký to je nebýt součástí Erasmu. A já si myslím, že složitější by bylo i prostě jenom odjet takzvaně k moře na dovolenou. Je to tak? To je to, že byli bychom menší. Prostě my díky Evropské unii máme ten prostor, do kterého se můžeme rozběhnout až po Portugalsko na jednu stranu, na druhou stranu Rumunsko, Bulharsko, Chorvatsko. Na sever můžeme vyjet a prostě neblokují nás tam ty hranice, to, že někde musíte se ponižovat a doprošovat, že můžete jako odjet. A před 40 lety ještě jako slibovat, že se vrátíte, to přeci je jako obrovský posun. A já teď se, to je to hodnotový. A to, že by, podle mě bychom byli taky daleko víc takový jako rozkolísaný, takový jako nejistý, takový bychom odřešili to, jestli teda vlastně jako spíš s tím Ruskem nebo s tím Západem. Takže tím, že jsme v Evropě, tak máme úplně jiné postavení, než když bychom byli samostatní. Takže to je jedna věc. A druhá, já teď se na to dívám úplně z toho základu, když jsem starostoval 8 let, jsem lech, tak kdybych si představil, kdybychom nebyli v Evropské unii, tak nemáme opravený náměstí, odkanalizovanou půlku města, nejsou postaveny nové vodovody, nemáme novou knihovnu, nový kino, neměli bychom od opravené školy, neměli bychom jako tisíc dalších věcí, které, když bych takhle jako mávnul kouzelným, ale negativně kouzelným proutkem a odmazal to, co máme díky Evropské unii, tak je to zpátky ta komunistická šeť. Tak kromě toho, že pan Johnny Letec Farský hrubě urazil všechny Čechy, co tady opravdu něco dělali, až do toho roku 2004, to si ještě schovám, ale pojďme se podívat na jeden obrázek, já si to prostě neodpustím, milí přátelé. Pojďme se podívat na obrázek, pana Feldeka. Děkuji. Běda národu, kterému myslitelou nahradili herci. Ano, paní Iva Pazdarková možná bere stejnou medikaci jako naše vláda, ale měli bychom si to pamatovat a nejenom Ivy Pazdarkové, Ondřej Vetky bych řekla, že je nemocný, Martin Dejdar je vyčuraný, omlouvám se za to sprosté slovo, ale mimořádnou schůzi asi kvůli mě nesvolají. Ale co jsem chtěla říct, co tam říká paní Danuše Hodnotová, ctnostná prodavačka diplomů, nám tady říká, že můžeme cestovat, Erasmus. Nemáte pocit, že je to úplně stejný jako v tom roce 2004, když byla ta kampaň za ty strašný 100 miliony korun, jako aby jsme všichni hurá vstoupili, že budeme cestovat?
uběhlo 20 let. A tahle ta prodavačka titulů, ctnostná Danuše, hodnotová, ctnostná, nám říká, že teda budeme moc cestovat. Paní Pazderková, fakt ten Feldek byl dobrý, jako nám řekne, a co takhle ta dovolená? Myslíte si, že máme tak tupý děti? Jako jsou schopni tohleto pochopit? Že tady máme Green Deal, že tady máme gendry, že tady máme kulturní války, že naše děti přijdou večer ze školy a bojí se, že zhoří, protože tam jsou nálety neziskovek jako a prostě vymývají jim hlavy. Ale čeho se chci dotknout? Co mě se to teda dotklo, pane Farský, osobně. Protože já jsem v roce 91, když nám spadl štukový strop v tom starým renesančním baráku s gotickými sklepy, klečela na zemi, nosila jsem kýble cihel. A tak jsem se těšila, že budu mít svoje vlastní nohy ve své vlastní malinké galerii, ale bude moje. A těch lidí tady byly tisíce a tisíce. Všichni jsme začínali podnikat, někomu se dařilo, někdo zkrachoval, ale my jsme tady nečekali do roku 2004 s nataženou rukou, až nám postaví ty náměstí, postaví ty kina. To je přece tak strašně hlupácky. Já nevím, jak bych to měla říct, abych nebyla další schůze. Já nejsem tak významný člověk, že? Ale prostě myslíme na to, že jo. Ale prostě tohle to je opravdu, opravdu bych řekla urážka všech lidí, kteří tady něco dělali. Na rozdíl třeba od, jak hospodařila Ukrajina 30 let. My jsme tady opravdu těch 15 let do té doby fakticky se snažila a ta naše země už nějakým způsobem vypadala. Pojďme se podívat na Rakušana. To je migrace. To je veliký problém, jako Ylva Johansson, komisařka přes migraci, všichni víme, že ve Švédsku padla vláda, že tam mají obrovský, zvládli covid, ale nezvládli migraci. Tam je to úplná katastrofa. A pojďme se podívat, protože Vítek ví, že to je velký průšvih, co podepsal, jak se k tomu vláda chová, co nám píše. Povinné relokační kvóty prostě nebudou a povinná solidarita, to je jen strašák. Jako jo. A píše tady, že povinná solidarita je samozřejmá. Takže on, já vám to nebudu číst celý, ale prostě jenom chci říct, že on tady prostě vždycky průběžně, jednou za týden v nějaké četnosti, tam vždycky pinkne něco takového, jako nebojte se, bude to OK. Ale já bych chtěla poděkovat opět a znovu, jako to dělám často, Robertu Kociánovi, pojďme se podívat na jeho tweet, který je výmluvný, protože to je tahle ta pinkačka, je tady pořád. Pane ministře, budu to zkoušet znovu a znovu. Dosud to mi neodpověděl, ačkoliv běžně na dotazy odpovídete. Ano, na každou blbost Rakušan odpoví. Pokud se tedy v něčem mýlím, co je snažšího, než mít, tak zásadní věci odpovědět. Tady vidíte odkazy na článek, na prostě všechna ta pochybení, on to tam vyjmenovává. Nebudeme se tady tímhletím zabývat dopodrobně, všichni si to můžete najít v deníku. To on se tady dokonce ptá, vy mi neodpovídáte, protože já jsem to, teďka bych měla říct, nepřátelském deníku nebo periodiku prezentoval tam, ale prostě mlčí se o tom. A já nechápu, zase budeme cestovat, děcka, bude to bezvadný, říkám vám Danuše, jako jo, ale to, že my máme přebírat koloniální prostě problém, obrovský problém, který se zasáhl šíleně celou západní Evropu po tom, co udělala paní Merkel, jako, tak o tom nám tady Danuše s panem Farským neřeknou vůbec nic. Já bych chtěla teda pochválit paní Kláru Dostálovou. Já vám řeknu, že paní Klára Dostálová hnutí ANO je možné volit, pokud se vzpamatují, co se týče toho, jak dělají to šestý kolo, ale ona byla skvělá v neděli s Ivanem Bartošem, kde Ivan Bartoš, tam jste zjistili, že on to prostě jako vicepremiér vlády a on vůbec neví, pro co ta jeho vláda hlasuje a co podporujou, protože ona mu tam musela přicít, že tam opravdu toho 500 000 za toho jednoho běžence, pokud se budeme muset vykoupit, je. On to nevěděl, to je totiž třeba úplně to samé, jako když se podepisovala Lisabonská smlouva, tak až expo jsme se dozvěděli, že těch 27 států, tak jsme my občané v té Evropské unii laxní k tomu, co dělají ti naši politici, že jsme tak laxní, že se to nebylo ani do těch 27 jazyků přeloženo. No ale proč jsem zmínila toho Bartoše, který prostě vicepremiér a neví, můžete si to pustit z nedělního za 5 minut 12 na Nově. Tak Ivan Bartoš nám tady chystá, to je návrat do socialismu, do reálného socialismu, jak hrom. On nám tady chystá, pojďme se podívat na obrázek. Jo, ještě tady máme hvězdnou pěchotu, to abych nezapomněla, děkuju. Ano, to je hvězdná pěchota, která nás tady táhne teďka do těch skvělých, do té skvělé Evropské unie, jak jsem pojmenovala. Tady máme toho Bartoše, ke kterému jsem se dostala od té Kláry Dostálové. Dostupné bydlení,
prošlo ve sněmovně. Ano. Jestli jsem někdy měla pocit, že se vracíme zpátky, tak s tímhletím nápadem, protože tady se bude stavět lehce dostupné bydlení pro vybrané skupiny, třeba učitele, lékaře, hasiče, důchodce, postižené. Já si to, vážení, já si to pamatuju, jako protože za komunistů se stavěly výkladní skříně pro lékaře, tak já jsem v jednom takovým paneláku, asi 2 roky, než jsme se odstěhovali, bydlela se svým tátou. Potom vím, že se stavěly pro třeba, byly i estebácky sídliště pro ty brané složky, jako každý z pamětníků to ví, dokonce jedno v Praze, já ho nebudu jmenovat, každý si to prostě může dohledat. Potom také budou ulevovat jaksi těm majitelům těch bytů, že můžou dávat do nějakých družstev, kde prostě budou dohlížet na soukromé firmy na to, aby vám nezničili ti pronajímatele ten byt. Bože můj. Taková regulace zbyty, to je něco strašného. A kdo to zažil, jako já prostě o tom, co se dělo za reálného socialismu zbyty a bydlením, odjď o tom se točily inscenace o tom, jak bydleli ty 3 generace a co to bylo získat byt, tak já bych o tom mohla napsat knihu. Pracovní název té knihy by byl Dej mi 100, budeš svítit, zapnutí elektřinu. Je historek. Mám strašně moc. A toto sem přináší tihleti noví bolševici, moderní bolševici bych chtěla říct, a já si to prostě nepřeju. A sledujme to a dávejme si na to pozor. A teď bych se dostala k jednomu krátkému, ne videu, ale záznamu rozhovoru z rádia Univerzum, protože tam se velice krásně, to, co jsem vám teďka řekla o tom, máme před evropskýma volbama, co nás čeká, kdo nás tam chce reprezentovat a co nám říkají, to jste tady slyšeli, tak ta Evropa za těch 20 let, když já říkám, že oni nejdřív budete moct cestovat 2004, 2024, to samé, co bylo mezi tím, jako by zmizelo, tak velice dobře, jak se ta Evropa zmizela, zmizelo to paradigma toho národního státu, kdy ten stát má tu jakousi tu starost o svého občana, ale takovou, že se všemi svobodami, ale je to ta národní starost. Tak tohleto paradigma zcela zmizelo a krásně o tom mluví Petr Bystroň v rozhovoru na rádiu Univerzum s Martinou Kocianovou a my si to teďka pustíme. Máme koncerny, které jsou nadnárodní, které nejenže jsou aktivní po celém světě, ale i mají o hodně větší finanční prostředky než jednotlivé státy. Předtím jsme se bavili o BlackRocku, ale to je jenom jedna z těch firem. A tihle lidi, kteří zastupují tyhle koncerny, tak se stýkají úplně veřejně nebo i neveřejně, organizují určitá setkání i pro politiky, například Young Global Leaders Forum, jo? Nebo Davos a Bilderberg a jiné, kde zaprvé setkávají se mezi sebou, vyměňují si názory, domlouvají se na tom, čeho by chtěli dosílit, a za druhé si tam tak jakoby screenujou, dělají takový casting těch potenciálních politiku, zjišťou si, tam chodí takové ty svazačky jako Annalena Baerbocková, takže oni zjistí, aha, má jako moc inteligentní není, ale ambiciózní, takže ideální případ, jo, dosadíme ji do nějaké funkce. A to s těmi svými prostředky oni dokážou. Vemte si jako jenom jeden příklad za všechny. Emmanuel Macron je přesně ten příklad. Tam ve Francii před volbami, kde měl vyhrát nějaký jiný kandidát, já už nevím, kdo to byl, ale ten měl nějaký korupční skandál, takže bylo jasné, že je pryč z kola ven a hrozilo reálně, že Marine Le Pen vyhraje volby, že bude prezidentkou. A to samozřejmě globalisti nemohli dopustit. Co se stalo? Goldman Sachs zainvestoval 200 milionů eur, dali peníze na vznik nové strany En Marche a s nejmodernějšími prostředky průzkum veřejného mínění, marketing a tak dále jim pomohli, aby ty volby vyhráli. Všechno legálně. Jo, šlo to
takovým způsobem, jako že jim říká, hele, strana, to zní moc zapšklé, nenazývejte to stranou, nazvěte se, že jste hnutím, aby to bylo takové mladé, dynamické. Jo? Tak jste to slyšeli. A já to doplním, aby jsme si ilustrovali, kdo představuje tuto novou Evropu. Pojďme se na to podívat. Je globalisty na vedoucí pozice. Pojďme se podívat, kdo vše tam u nás patří. Patří tam prezident Petr Pavel, Markéta Pekarová Adamová, Vít Rakušan, Jan Farský, Danuše Nerudová, Tomáš Esler, Tomáš Halík, Zdeněk Hřib, Věra Jourova a samozřejmě i další, to třeba zase někdy příště. No a kdo to platí a kdo byl nedávno na návštěvě na Hradě? Miliardář Alexander Soros, který letos v létě převzal Open Society Foundation po svém otci George Sorosovi. A Rušno je také na Pražském hradě. Kam... Tak, a co provází tady tyto nové elity, takové jakési změna těch ctností, tradic a toho, co jsme vždycky žili v Evropě, tak to je, provází progresivismus. A progresivismus kulturní války, multikulturalismus, Green Deal, jak tomu říká pan Farský, šance nebo naděje zelená, no, upíme ideologie, naprosto šílená ideologie. A ta ideologie, aby opanovali tu společnost, jako je to také takové opanování menšin té většiny. A velmi, velmi hezky, a já se vrátím právě k té Tereze Matějčkové, tak ona o tom v takovém kratičkém vstupu mluví. A já vám pak ukážu konkrétní příklad, jak se to projevuje. Slabý člověk vlastně pakliže chce nějakým způsobem vyzrát nad silným člověkem, tak začne mít sklon patologizovat sílu, patologizovat silné stránky a obracet je proti danému člověku. A protože podle Nietzscheho vždycky v leciak nebo většinou ve společnosti, ve společenství, ve skupinách bývá více slabých než silných, tak ty slabí pakliže vytvoří dostatečně silnou ideologii toho, že vlastně síla je slabost, nebo budou tvrdit, že síla je něco, za co se člověk má stydět, tak tímto způsobem dokáží vlastně obrátit tu sílu proti silným a silný člověk se začne za svoji sílu stydět. Přesně tak. Někdy vám zůstává rozum stát, že jako mlčíte, když jste neustále vháněn do pocitu viny. A já vám teďka, vy víte, jaké já mám názory a píšu to, myslím si, že, nebo respektive jsem přesvědčená na základě x informací, víme, že nás Rusko nechce napadnout. A svoje názory netajím a píšu je veřejně na síť X nebo se zapojím diskuze. A pojďte se podívat, co mi, když jsem projevila svůj názor na téma válka, co mi přišlo za reakci. To nikdy nepřiznám, jako já, Kateřina, nikdy nepřiznám. Ukrajina je ukradená, že Putin chce Ukrajinu prakticky zlikvidovat, zničit jejich kulturu, jazyk, jejich život. Hlavně, že ona se bude mít chvilku dobře, ale že 500 kilometrů od jejího domu dochází k deportacím do Gulagu jen proto, že někdo je Ukrajinec, to jí netrápí. Tak toto, když se dělá, tak jak řekla správně Tereza Matějčková, toto, když se dělá permanentně a jste s tím konfrontován od rána do večera takovým tím kobercovým náletem, když jste neustále vháněn do viny, tak člověk, který není silný, který si nestojí za tím svým názorem tak pevně a každý není tak odolný, buď se stáhne do sebe, začne provádět autocenzuru, to je to, co provází ty dva roky tuto společnost, to si uvědomme. Nebo prostě vůbec se přestane účastnit jakékoliv diskuze. Má pocit viny, prostě mlčí. A to je jeden z takových projevů. Ale pak, když vezmu té války, tak pojďme se podívat na jeden obrázek, který mě úplně praštil do očí. Woke, takhle jako, jak je to strašně happy, jako jde té války, že ti mladí kluci, poznáte tam holky. Pak se to týká, jak jsem říkala, kulturních válek. Markéta Pekarová Adamová, ta je na to teda opravdu
mistr. Ta prakticky, to je jedna z těch, jak tam říkal, pro mě teda aspoň jedna z těch hloupějších, ale o to aktivističtějších, tak ta uspořádala takovou akci. Týká se to sexuality a pojďme se podívat na její tweet. Bylo to v Poslanecké sněmovně v Zrcadlovém státu a ona tady sále a ona tady píše: moje sexualita je vlastně hlavní věc, kvůli které jsem to udělal. Dnešní svět je naprosto plný předsudků. To mě hrozně štve a přeji si, aby to tak nebylo, aby se všemi lidmi zacházelo stejně a aby moje smrt aspoň trochu napomohla veškeré rovnoprávnosti lidí na zemi. A tady vám Markéta představila Filipův příběh. Možná ho znáte, ještě mu nebylo 15 let, když ho jediná rodina našla oběšného na zahradě. Bože, tímto se zabývá předsedkyně Poslanecké sněmovny, vlády, která tahne naši zemi ekonomicky na dno, je absolutně neschopná. A toto je to, že lidi jsou tak zahlušení tím atakem, když bychom si vzali třeba, zrovna můžeme si vzít ty české lvy, to je další příklad toho progresivismu. Ano, tady vidíme tuhle tu dámu. Já nevím, ale většina z nás, nebo já se ptám svých kamarádů okolí, už nesledují poslední dobou české filmy a já jsem se poprvé nedívala vůbec. Protože tato lvice z Tádžikistánu nám nejenom, že zapomněla poděkovat, ale ty sítě jsou vtipný, protože pojďme se podívat na ten další obrázek, ten mě pobavil, aby to nebylo tak složité a těžké téma. Tohle to je nejmladší absolvent úspěšného filmu Clint Eastwood, nebo laureát, oceněný prostě. Tak už si z toho lidi dělají srandu. Jako já si myslím, že opravdu z ODS se stala topka, jak by šitá, progresivistická strana, z lidovců je zoufalá dvouprocentní strana, protože ty absolutně ztratili, sice díky spolu získali těch nejvíc poslanců, ale absolutně ztratili svou identitu. Teď oni už vůbec pro ty voliče nemají absolutně žádný význam. Ti voliči prakticky dneska ani nemají stranu, která by hájila jejich základní ctnosti, ne hodnoty, ty necháme těmhle těm progresivistům, protože jak to zamlžují těmi hodnotami, kdyby měli říct ctnosti, tak se prostě musí hambou propadnout. Jinak to nemůžu říct. Jako. Já jsem ještě pro vás měla nachystané další věci, ale víte co, napište mi večer, já jsem strašně upovídaná, já bych tady mohla strávit ještě nějakou chvíli, ale tohle to je potřeba si tyto věci uvědomovat. To, do čeho jsme se dostali těch 20 let, opravdu není o tom cestování a dovolených. Iva Pazderková, pan Faldek měl pravdu. Ten nátlak, ten útok na nás, ta nejstrašnější je ta válka, ale ještě když to vezmete zleva zprava, prostě ten progresivismus je hrozný v tom, že on je horizontální. Ten atak na nás je daleko horší než ten vertikální, ten komunistický, socialistický, co jsme žili, ten byl nějakým způsobem prostě ohraničený, ale tohle to prostě žádný hranice nemá. Je hrozně těžký se tomu bránit, protože okamžitě dostanete stigma na čelo, buď jste prostě proruskej, anebo prostě nenávidíte menšiny, jako nejste schopni pochopit tranzici. Ne, jenom se bránit svoji rodinu, svoje děti, kde chcete vysvětlovat večer, když přijete utáhnej z práce, že vaše dítě nezhoří. Prostě takhle to je. Musíme se začít bránit, vážení přátelé. A já budu končit, budu se těšit na vaše dotazy a já se spolu s vámi budu těšit taky, já to si poslechnu, doufám ve vlaku, na rozhovor s panem Schneiderem, na který se moc těším a já si myslím, že bude velice důležitý. Určitě si ho poslechněte, protože já v něm budu hledat svoje argumenty pro to, na co se budu dívat zítra na té mimořádné schůzi. Já chci slyšet argumenty. Já nechci slyšet žádné moralizování. Děkuji vám, že jste mi věnovali pozornost a budu se na vás těšit příště.